Pěkný den u programu Lokal TV. Mnozí se připravujeme na léto, na dovolené a také na koupaliště. I v Příboře se tento týden koupaliště otevře. 12.6. bude připraveno pro návštěvníky. Bude-li příhodné počasí, necháme se překvapit. Od 7. června maturanti vědí, zda uspěli či neuspěli u písemných státních testů. V té době už měli příborští maturanti ústní maturity za sebou. Uspěli v této části maturit? Dozvíte se za chvíli. Bývalý dům dětí v Masarykově ulici už nepatří městu. Toho prodalo. Komu a za jakým účelem? Za chvíli vám řekneme. Začínáme dnem dětí a otevřenými okny. Že nevidíte spojitost, vysvětlíme vám. 1. červen patří vždy dětem. Patřil i tentokrát. Ve školkách slavili soutěžením v zahradách, ve školách bylo volněji a navíc v příborských základních školách se událo něco, řekněme navíc, něco zajímavého. Bylo po 9. hodině dopolední 1. června a ve třídách základní školy Jičínské v Příboře se nevyučovalo. Děti posedávali a těšili se. V 9 hodin 10 minut začínali vyučující ve všech třídách otevírat okna. Přesně v 9.15 se v nich mávalo a zdravilo. Naše škola se zapojila do akce, která se nazývá Otevřít okna. S touto akcí s nápadem přišla paní Jana Konečná a tady tato akce měla symbolizovat vlastně takovou komunikaci, spolupráci a vlastně otevřenost a takový přísun čerstvého vzduchu do školství. Vše trvalo jen pár minut, které potěšily. Já si myslím, že akce se povedla, děti byly nadšené, že se můžou podívat z oken, zamávat a vlastně ještě jsme tuto akci využili, protože chystáme nový školní videoklip. Takže tuto akci natáčel kolega s dronem a určité záběry použijeme do nového videoklipu. Škola letos slaví 130 let od zahájení výuky. V této chvíli jsou školy už plné žáků, a to nejenom základní školy, a také školy střední. 24.5. byla vládním nařízením zahájena výuka ve všech ročnících na všech druzích škol. Na Masarykovu gymnáziu v Příboře ředitel školy vyhlásil na 24.5. ředitelské volno. Ten den se ve škole plně věnovali maturantům, kteří skládali písemné státní maturity. Psali didaktické testy. Ostatní gymnazisté 4. i 8. studia šli do školy den na to, 25. května. Je to úžasné, těšil jsem se hrozně. Já jsem se těšila a jako je to takové zajímavé. Já jsem se těšila a hlavně na kamarády, teda, že to je hodně velká změna po té distanční výuce, že to je lepší. Ve škole se začínalo testováním. Všechno dopadlo negativně a výuka mohla být ve všech třídách zahájena. V dubnu jsme se podrobně věnovali v pořadu Příbor žije problematice využití bývalého domu dětí a mládeže v Masarykově ulici v Příboře. Sdružení nezávislých kandidátů Příbor je náš domov před volbami v roce 2018 usilovalo o zrušení prodeje tohoto objektu. Tehdy město mělo nabídku na odkoupení nemovitosti za cirka 3,2 miliony korun. Objekt prodán nebyl. Následně sdružení nezávislých slíbilo podniknout kroky ke zřízení nového sociálního zařízení pro občany města právě v tomto objektu. Uvažovalo se o několika variantách. Od 26. května letošního roku je jasno. Město objekt a přilehlé nemovitosti prodalo za 6 milionů 50 tisíc korun za účelem zřízení sociální služby. Původně od roku 1913 hospodářská letní škola, o hodně později dům pionýrů, pak dům dětí a mládeže, dům číslo 586 v Masarykově ulici v Příboře, mládeži od roku 2001 neslouží. Více než 20 let se uvažuje, co s ním. Až letos 26. května zastupitelé jednohlasně schválili prodej budovy. Prodej byl schválen firmě Trifit Beta SRO za 6 milionů 50 tisíc korun. Od počátku jednání o prodeji se ale hovoří o společnosti Klementa z Medela. Jak to tedy je, ptáme se zástupce Klementa z Medela. Ano, naše skupina je rozdělena na dvě části, a to investiční a provozní. Část investiční, tak tu má na starost firma Trifit, a část provozní zase Klementa z Medela.
To znamená, Trifit je společností zaměřenou na investice do nemovitostí pro budoucí poskytování sociálních služeb. Společnost Klementa z Medela je poskytovatelem sociálních služeb v objektu vlastněném společností Trifit. Společnosti mají s objektem i přilehlými pozemky o rozloze cca 5000 metrů čtverečních plány, s kterými příborští zastupitelé souzněli. S domovem jsou plány takové, že rekonstrukce a následná přístavba, tak tím vznikne domov se zvláštním režimem pro 80 uživatelů a ještě sociální služba a odlehčovací služby pro 6 uživatelů. Klementa z Medela, zapsaný ústav, provozuje sociální služby od roku 2014. Komu konkrétně poskytne zázemí v domově v Příboře, má už stanoveno. Domov se zvláštním režimem je určen pro osoby od 55 let věku a je to pro osoby s Alzheimerovou chorobou, s Parkinsonovou chorobou a se stařeckou demencí. Rekonstruovat se bude stávající budova bývalého domu dětí. A přístavba? Tak přístavovat se bude zrovna v místě, kde právě stojíme. Bude se to přístavovat směrem k zahradkářské kolonii a přístavba bude mít přibližně 1000 metrů čtverečních a měla by mít dvě podlaží. To znamená, že zahrada bude orientována na jih. S pracemi se nebude otálet. Během 14 dnů započne architektonická studie, potom budeme dělat přípravu pro stavební povolení a věříme, že příští rok na jaře bychom mohli mít vydané stavební povolení a měla by začít stavba. A v roce 2023 počítáme s otevřením provozu. V kupní smlouvě se kupující zavázal k zachování účelu a způsobu užívání nemovitosti dle smluvně dohodnutého záměru po dobu minimálně 20 let. Společnost také slíbila, že bude zachován průjezd a obslužnost zahrádkářské kolonie. Od 1. ledna 2021 je bývalý odbor kultury a cestovního ruchu Městského úřadu v Příboře také odborem sportu. Odbor například chystá na říjen příborský běh, ale také ve spolupráci s kulturní komisí připravil sportovní dotazníky. Nejméně jeden jste mohli zaregistrovat v červnovém měsíčníku. Kolik jich je, komu jsou určeny a o co v nich jde, odpovídá jejich spoluautorka. Vytvořili jsme sportovní dotazníky, tři verze. Ty sportovní dotazníky jsou cílené na tři skupiny. Prioritní je dotazník pro děti. Jedná se o dotazník, který je určen pro děti základních škol. Za úkol má hlavně zmapovat situaci týkající se sportování dětí ve volném čase, jaká venkovní prostranství v Příboře využívají, jaká hřiště, která hřiště více, která méně. Je tam vlastně i volný prostor pro jejich názor, co by si v Příboře přáli, aby se jim lépe sportovalo. Druhá verze dotazníku je určená pro dospělé. Tato verze je koncipovaná podobně jako pro děti, takže ten cíl je stejný. A třetí verze dotazníku je určená pro spolky, oddíly, organizace, které se věnují pohybu a sportu. Ve třetím dotazníku město zjišťuje, jaká slabá místa sportovní organizace mají, co od města potřebují, jakou podporu a to nejen finanční by chtěli. Termín uzávěrky je dán. Všechny data potřebujeme do 30. června tohoto roku. Dotazník pro děti bude organizovaně nebo už je organizovaně vyplňován ve školách nebo doma s rodiči. Dotazník pro dospělé, ten je uvedený na webu města v elektronické podobě a je možno ho vyplnit také v aktuálním měsíčníku. A dotazník pro spolky je individuálně odeslán e-mailem a je také v elektronické podobě. Co bude cílem všech zjištění? Ta data z těch dotazníků využijeme i v budoucnu pro různé projekty, pro přípravu koncepce sportu města Příbora, dále pro také pro různé dotační programy v oblasti sportu a podobně, takže ta data jsou pro nás velice důležitá. Tak prosím, nejen děti, ale i my dospělí, ať už jsme aktivní nebo neaktivní sportovci, třeba jen lehce rekreační, vyplníme sportovní dotazník. I náš názor může být jazyčkem na misce vah a náš názor může být inspirací. 24. května zahájili maturity všichni maturanti písemnými didaktickými testy. Pokračovali ústními v červnu. 85 maturantů Masarykova gymnázia v Příboře zahájilo maturity 24. května písemnými didaktickými testy z českého jazyka, část pak z matematiky a část z cizího jazyka
podle svého výběru. A co se týká českého jazyka, tak tam žáci říkali, že šlo o standardní test, že opravdu něco je lehčí, něco je těžší. Tam to opravdu je o tom, co člověk vnímá v tom jazyce českém jako své klady, co jako zápory, co mu jde lépe. Co se týká anglického jazyka, tak žáci říkali, že letos, a nechci jim to zakřiknout, tak ta angličtina byla velmi jednoduchá z hlediska vlastně toho studia na gymnáziu. Co se týká matematiky, tak jako matematikovi se mi to říká těžko, ale tady Cermat nezvládl svoji úlohu, protože na to, že žáci jsou vlastně rok a půl v nějakém poloprovizoriu, tak dali jim to opravdu, a tady použiju to lidové, vyžrat, protože ten test byl jeden z nejnáročnějších testů, který vlastně za celou dobu těch maturitních zkoušek, které organizuje Cermat, tak se vlastně objevil. Výsledkem hodnocení bude uspěl, neuspěl, a to 2 týdny po maturitách. Toto je další taková trošičku úsměvná věc, protože poprvé vlastně, co já pamatuju za svou pedagogickou praxi 22 let, tak žáci neví a nebudou po ústních zkouškách vědět výsledek maturity, protože Cermat si dal termín, že zveřejní výsledky až 7. června v pondělí. Ústní profilové maturity na gymnáziu v Příboře začaly 1. června. Dneska maturuju ústní část státní zkoušky z českého jazyka a vybrala jsem si ji, protože si myslím, že je to důležité odmaturovat z té češtiny. A to je asi jediný důvod. A potom ještě angličtinu a francouzštinu. Já maturuju teďka nejdřív z anglického jazyka a potom maturuju z základu společenských věd. Jazyk jsem si vybrala, protože si taky myslím, že je důležitý, hlavně cizí a angličtina, tak to si myslím, že je základ. A základy společenských věd, protože k tomu mám asi tak nejblíž ze všech předmětů. A přijde mi tam zajímavé, že je tam hodně oblastí. Slavnostní zahájení se stejně jako v loni neuskutečnilo. Maturanti chodili do tříd jen po malých skupinkách. Budeme pořád dezinfikovat, budeme hlídat rozestupy, budeme hlídat to, aby žáci opravdu nepřišli k nějaké zdravotní indispozici, protože většina z nich pokračuje po maturitních zkouškách potom přijímačkama na vysokou školu, a bohužel ten systém je tak nešťastně nastaven, že nemoc, karanténa 14 dní by znamenala, že můžou přijít o vysněnou vysokou školu. A my už můžeme říct, že Helena i Michaela uspěli u ústních maturit na výbornou. Uspěli u nich všichni příborští gymnazisté a Oktavané excelentně jako nikdy předtím. Uslyšíte v příštím vysílání. Výsledky písemných maturit nebyly do naší uzávěrky známé. Po dlouhé pauze se přednáškový sál Městské knihovny v Příboře zaplnil školáky. Konečně, řekly knihovnice. První akcí po dlouhé přestávce byla beseda s paní spisovatelkou. Markéta Harasimová nebyla v Příboře v městské knihovně poprvé. Poprvé ale besedovala s žáky 9. tříd. Autorka řad knih například doktorka Viktorie, Purpurové doteky, Černá vdova, Smrtelný hřích vyprávěla o tom, jak se stala spisovatelkou. Zaposlou bylo to na mě dobře, hodně inspirativní upřímně, že můžeme takhle tvořit od mladého věku cokoliv. Jo, mně se to líbilo, pěkně to bylo, pěkně jako promluvené. Paní spisovatelka asi věděla, o čem mluvila. Zlíbilo se mi, jak mluvila o těch knížkách, že nám řekla přesně, o čem píše, jak začala i co ji na tom baví. Jako první s temperamentní Markétou Harasimovou besedovali žáci 9. třídy základní školy Nadporučíka Loma. Spolupráce s knihovnou místní je trvalá a byli jsme moc rádi, že pozvali tuto spisovatelku, a beseda byla naprosto úžasná, neformální, plná dotazů a opravdu překvapivých zjištění, včetně toho, jak tvoří, jaký má režim dne, a prozradila fakt hodně věcí. Myslím, že to bylo velmi příjemné. Knih Markéty Harasimové mají v knihovně spoustu, je z čeho vybírat. Ještě připomínáme, děti sbírají v knihovně perly a za to je čeká odměna. A na červenec knihovnice připravují 2. kamínkovou stezku, tentokrát se zvířátky. Máte se na co těšit. Letos jsme zařadili do programu LTV Příbor nové pořady. V únoru jsme poprvé uvedli pořad Příbor žije s několika podtituly. Na slovíčko viděli jste ve zprávách, Více zde a Příbor z nadhledu. Součástí pořadu jsou témata, o kterých se v Příboře mluví. Převážně jde o vaše tipy a náměty. Rozebíráme také témata, která ve stručnosti zazněla ve zprávách. V tomto pořadu je na ně více času. Zatím poslední pořad Příbor žije v pořadí 3.
jsme odvysílali 4. a 5. června. Hovořili jsme v něm o prostranství kolem bývalé základní školy Dukelské, o jídelně, hřišti a parkování. Rozebírali jsme problematiku zázemí pro zkoušení hudebních skupin v Příboře a vysvětlili jsme, co je to schola. Na závěr jsme zařadili pohled na bývalý areál Kloboučnické Flusovy továrny, kde bude už příští rok nový obchodní areál s potravinářskými i nepotravinářskými obchody, takzvaný Retail Park. Dnes je pořad k vidění na stránkách televize Příbor. Byl 1. červen a v některých městech v podstatě narychlo a musíme říci i výjimečně otevírali koupaliště. V Příboře na koupališti v části, které se říká Hrabič, byl ten den slyšet jen zpěv ptáků. Jinak tady panovalo naprosté ticho. 1. června nádherně svítilo sluníčko, pofukoval větřík a na městském koupališti v Příboře panoval klid a na začátek června nezvyklé ticho. Je tady ticho a můžu říct, že v předcházejících letech ten termín otevření koupaliště byl dlouhodobě v posledním květnovém týdnu, to znamená někdy kolem toho 28. 30. května. Loni už to bylo jinak a letos je to podobné, teda jak to bylo loni. Byť bazény mají povolené venkovní být otevřeny od 31. května, to je vlastně od včerejšího dne, tak Příborské koupaliště bude otvírat 12. června, a to je v sobotu. O možnosti otevřít venkovní bazény 31.5. bylo rozhodnuto 28.5. V Příboře počítali, že se koupaliště otevřou v první polovině června. Přípravy na zprovoznění bazénu i areálu probíhaly od začátku května. Ten nám stačí v podstatě dočistit bazén a se dostříhat trávníky a můžeme do týdne otevřít. Takže ten termín 12. červen, ten se nám samozřejmě podaří a my k tomu termínu už směřujeme jednak koupání pro veřejnost, ale samozřejmě na ten červnový termín čekají školy, školní výlety, školy v přírodě a oproti loňsku můžeme říct, že ta situace je v těch školách lepší a my od pondělí 14. června máme vlastně nakontaktované školy, které začnou přijíždět a posledních 14 dnů do toho konce června by měli ten areál využívat právě tady za tím účelem té rekreace toho ozdravného pobytu, tak věříme, že nám bude přát počasí a že to, co se loni vůbec nepodařilo v tom červnu, že letos nám vyjde. Jednou z podmínek souvisejících s covidem je i kapacita koupališť. Kapacita koupaliště je daná na 1000 osob a my můžeme pouštět 50%, to znamená 500 návštěvníků, ale já můžu říct na základě loňské zkušenosti, ta kapacita byla překročena loni jenom jednou, jinak ty návštěvy se pohybují kolem 250-300 lidí v horkých dnech. Samozřejmě ten covid vyznačným způsobem ovlivnil ty návštěvnosti těch koupališť a i v horkých dnech je ta kapacita až 3x menší, než bývala v předcházejících letech. Vrásky na čele dělají provozovateli koupaliště letošní podmínky, které musí splnit návštěvníci. Na koupališti jsou připraveni vše zvládnout, ale co hosté neodradí, je stanovené podmínky. Podle nás jsou poměrně dost přísně nastavené oproti třeba restauracím, venkovním zahrádkám nebo oproti kadeřníkům. Ten člověk, který chce tady na to koupaliště nebo chce využít vůbec bazén, musí splňovat některou z těch tří podmínek, kterou já teď řeknu. Ta první podmínka je to, že buď prodělal covid v období 180 dnů s tím, že musí přinést potvrzení od lékaře, že se to opravdu takhle stalo. Ta druhá podmínka je, že má aspoň za sebou první očkování plus 21 dnů od toho prvního očkování. Si myslím, že ty dvě podmínky jdou ještě splnit, ovšem je tam ta třetí podmínka a to je ta, že musí donést doklad, že byl testován v certifikované laboratoři a nejde tam donést si pouze potvrzení o samotestu. To se neuznává. Toto se týká koupání v bazénu, ale... Pokud budete chtít si jenom sednout na zahrádku, jít se najíst nebo přijít na pivo, tak vlastně v tu chvíli platí samotesty. A nebo pokud donesete od zaměstnavatele, že jste byl testován, tak to je pro nás dostačující. To vše platilo 1.6. Nikdo neví, zda za pár dní nebude vše jinak. V Příboře se koupaliště otevírá 12.6. Nezbývá, než si přát ke všem těm podmínkám, alespoň krásné počasí. Během letošní noci kostelu 28. května se otevřelo v České republice 1230 modliteben a kostelů. Jen v Moravskoslezském kraji jich bylo 90, z toho na Novojičínsku 10. V
Příboře do svých prostor na bývalé Mexiku zvala Bratrská jednota baptistů. Lákala na prohlídku modlitebny, na modlitby, písně, prezentaci své činnosti. Římskokatolická farnost Příbor připravila 4-hodinový program do kostela svatého Valentína. Ze 7 ročníků Noci kostelů v Příboře to bylo podruhé, co organizátoři římskokatolická farnost pozvala své hosty do kostela svatého Valentina. A bylo se na co dívat i poslouchat. Program trval 4 hodiny. Každá noc kostelů začíná mši svatou za naše město. Byli jsme rádi, že se této mši svaté zúčastnili pan starosta a místostarosta, což nás teda jako potěšilo. Mši svatou za Příbor sloužil stejně jako předchozí roky otec Jindřich Švorčík. Ta letošní byla specifická tím, že vlastně jsme se sešli víceméně v takovém hojném počtu, nechci říct poprvé, ale vlastně od Velikonoc postupně, jak se ty poměry uvolňovaly, tak nás přicházelo do kostela stále víc a víc. A měl jsem radost, že dnes na tu mši svatou k svatému Valentinovi přišli třeba i lidé, kteří běžně do kostela nechodí. Průběh mše bývá stejný, liší se ale obsah. Já jsem letos třeba na základě toho úryvku z knihy Sirachovcovy, který jsme četli jako první čtení, pohovořil o tom, že nejen Bůh stvořil pěknou přírodu, ale že také i my tvorové, kteří vlastně spravujeme ten svět, který nám Bůh svěřil, máme se snažit na té dobrotě i v tom prostředí třeba toho města, ať už jsme někde na radnici, nebo jsme obyčejnými občany, každý na tom svém místě nějakým způsobem spolupracovat. Po mši svaté byl koncert našeho pěveckého sboru Schola. Teď má přednášku pan Patr Lariš o životě a díle Antonína Cyrila Stojana. No a po přednášce otce Lariše bude následovat koncert duchovní hudby, kde bude hrát na varhany Karel Monsport a zpívat bude Alenka Obrusníková a Kateřina Juřenová. Vystoupení provázel doprovodný program. Během celé té noci kostelu je přístupná věž v kostele svatého Valentína. Tady na oratoři má výstavu pan Beran a pan Antonín Filip, který vystavuje obrazy, které mají tématiku příborských kostelů. No a v kostele vystavuje paní Staňa Slováková a ten její cyklus se nazývá Příborská farnost objektivem Stanislavy Slovákové. Věž lákala, líbily se ale také fotografie, obrazy, dřevořezby. Lidé chodili až do samého konce noci kostelů. Jsem rád, že lidé přišli a že i celá ta noc kostelů díky těm, kteří spolu se mnou organizovali, teda když oni organizovali, že se myslím vydařila. Já mám z toho pocit dobrý. David Dostál začínal s basketbalem v 9-10 letech v basketbalovém klubu Příbor. Dnes je mu téměř 17 a hraje v Německu Bundesligu. Davida Dostála jsme poprvé zaregistrovali v roce 2015 v družstvu basketbalového klubu Příbor. Tehdy ještě neměl 10 let, hrál v týmu žáků do 13 let. Rok na to přebíral u 65. výročí založení klubu ocenění a tehdy řekl. Tak já jsem nastoupil na tuhle školu minulý rok a bratři Marek a Michal Slovákovi, jak mě viděli, tak se mě zeptali, jestli to chci zkusit, tak já jsem to zkusil a začalo mě to bavit. Od té doby talentovaný basketbalista z Kateřinic ušel přece jen kus cesty. Jeho hráčské výsledky ho zavedly do zahraničí. Za zahraniční tým hraje přes rok, ale zastihnete ho občas i doma, jako my 18. května. Tak hraju za tým Ursprung Smartball. To je v jižním Německu u Ulmu a ten tým hraje německou Bundesligu. Jaký byl přechod z Příbora do německého týmu? Tak určitě to byl ze začátku šok, musel jsem si zvyknout na větší intenzivitu tréninku, a i delší. Dokonce přibyly k tomu i individuální tréninky, posilování a tak dále, ale minulý rok jsem hrál teda
u 16. Bundesligu a celkem se mi tam dařilo. Mám pocit, že jsem byl čtvrtý nejlepší hráč celé ligy v počtu bodů a doskoku a týmu se taky docela dařilo. Dostali jsme se do play-off do prvního kola, první zápas jsme vyhráli a potom se bohužel teda sezona zrušila kvůli koronaviru, ale... David odešel z domova jako chlapec, sám. Nestýskalo se mu po nejbližších? Začátky byly určitě těžké, ale teďka jsem se tam docela adaptoval. Mám tam kamarády a líbí se mi tam, je to úžasné prostředí a jsou tam úžasní lidi, takže jsem spokojený. Přejeme Davidovi, aby mu zdraví i elán vydrželi. Patro piaristického kláštera v Příboře patro s městskou knihovnou zdobí od 4. května výstava fotografií. Tentokrát vystavuje host z Frýdlantu nad Ostravicí. 4. května fotografie z Aljašky vystřídali ve fotogalerii piaristického kláštera na chodbě s knihovnou snímky z Alp. Výstavou Alpy horská krajina se v Příboře prezentuje Mojmír Klímek z Frýdlantu nad Ostravicí. Alpy to je taková zajímavá destinace hor, jo, protože české hory prakticky znám celé, od Krušných hor po slovenské hory, Vysoké Tatry a tak dále, které jsem jednak prochodil a jednak jsem aj jako lyžař hodně lyžoval. No, ty Alpy je trošku jako bokem, ale podle mě jsou krásné. Miluji Dolomity, co se týče, no a tam jsem začal jezdit v těch 90. letech, jak to bylo umožněno, že je tak prakticky od francouzských Alp, švýcarské Alpy, rakouské Alpy, italské Alpy a v loni jsem byl ve slovinských Alpách, to znamená v jihuských Alpách. Co se týče destinací, tak tady mám jenom vyfotografované ty z digitálu. Analog jsem nestačil ještě zpracovat. Mojmír Klímek fotografuje celý svůj život. Fotografoval i v práci, fotil pro noviny, časopisy. Fotografuju prakticky všecko, akorát se mi nedaří makro, protože na to nemám nervy. Pan fotograf je členem České federace fotografického umění. Exceloval i na salonech Mezinárodní federace uměleckých fotografů. Získal na nich za své práce 48 medailí a diplomů a také tituly artist a excellent. Příboře vystavuje svou fotografickou tvorbu popáté, Příbor se mu líbí a má k němu i hlubší vztah. V roce 1920 otec tady ukončil na učitelském ústavu studium. Nastoupil za Franz Josefa, jo, tady byl piaristický klášter, moji rodiče bydleli na Čeladné, chodil pěšky přes Štramberg vždycky, v neděli zpátky, v sobotu odpoledne do Čeladne, asi tak. Tak nějaký vztah k tomu mám tady. Výstavu v klášteře nainstaloval 4. května sám autor se svými přáteli z fotoklubu Příbor. Výstava potrvá do 5. července 2021 a je přístupná v otevírací době městské knihovny. Příště vám něco více povíme například o nové výstavě v panelech před kulturním domem. Týká se lesa. Bude toho ale mnohem více, těšte se. Na 18. a 19. června pro vás máme připraveno ohlédnutí, letos v pořadí už 6. Sledujte naše webové stránky, podívejte si i na náš Facebook, budeme rádi a pište své dotazy na náš mail. Na viděnou příště.